Tak ahoj. Jsme tady. Já vás zdravím. Já jsem Franta z Depa. Hotel Bosana. Tady nebyly tam náhodou 3 hvězdičky, a už jsou 4. Někdo přibarvil. Přidali jednu hvězdičku, což je Enyuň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 u
Should I go? If you say that you are mine, I'll be here till the end of time. Jo. Triple backflip. Svoje ty kuto. A taky perze. Double 48500. A taky dávám perze, už se víš, co to je? Ne, já a si rozjedeš černo. Jedeš celou dobu dolů. Pak vyskočíš na 30 metrový skokán. Odepneš si snowboard. Klidně ho za konec. Trefíš nějaký lyžeře po hlavě. A zapneš to a dopadne. To je perze. Cíl. Ten je dobrý. So you got to let me know. Should I stay or should I go? It's always tease, tease, tease. You're happy when I'm on my knees. One day is fine and next is black. So if you want me off your back, well come on and let me know. Should I stay or should I go? Should I stay or should I go now? Should I stay or should I go now? If I go, there will be trouble. Set me free. Exactly whom I'm supposed to be. Don't you know which clothes even fit me? Come on and let me know. Should I cool it or should I blow? Should I go now? Should I stay or should I go now? If I go, there will be trouble. And if I stay, it will be double. So you gotta let me know. Should I cool it or should I blow? Should I stay or should I go now? Čas.
chlupa stále se nechává drbat. Prostě se dotýkají zdové. Stehení své. Stehení své. Jeho zad. Siždí dolů. Pozor. Co se tam děje? Pozor. 2051. Situace se změnila úplně. 2051 a 3/4. 2052 tady vidím. LAN party pokračuje. A prostě takhle bych to ukončil a děkuji, na shledanou. To je konec. Těšíš se domů? Konec ližáku a vůbec domů nechci. Mě mý rodiny. Jo, no přesně. Tu mám rád, posílám pusu, ahoj. So you think you could tell heaven from hell, blue skies from pain? Can you tell a green field from a cold steel rail, a smile from a veil? Byli na seznamce poslední den, že ty jsme pak nenašli.